Zdá tady Starojda, vítám u dalšího videa, naprosto nečekanýho. Je pondělí ráno, já se tady plahočím v Boleslavi. Já teď vyjíždím trochu pozdějc, takže jsou pak tady takovýhle zácpy, takže to zase musím přehodnotit, jezdit dřív. A tohle je takový pokec na různý témata, který vůbec nevím, jak dopadne. Tak jdem na to. Tohle je opravdu asi pro ty, komu se chce mě poslouchat, protože to nemá žádnou pořádní strukturu. Já jsem si teďka uvědomil, proč mě to natáčení dřív šlo líp, protože já jsem natáčel ráno, že? A ne až teďka odpoledne. Teď, když točím něco, tak je to odpoledne a to bývám dost unavený. A už jsem ten celý den vyčerpaný, jo. Já jsem takový člověk, že ráno má jsem plný nějakých jako nápadů a jsem takový plný energie, jsem ranní člověk prostě, ne ten večerní, když jsem sova. Takže i ráno se mě asi líp přemýšlelo i za jízdy prostě nad nějakým tématem a nemusel jsem si to tolik chystat a bylo to asi jakoby lepší, no. A teď se mi ráno točit nechce, protože to ráno natočím, pak uběhne celý den a já bych to pak měl večer někdy ještě doma stříhat. A přijde mi, že už to je strašně jako dávná minulost, no, ale jako není, no. Tak uvidíme. Hele, co mě tak nějak úplně na první namotivovalo k tomu, abych něco natočil, je, že jsem dokoukal rozhovor s Elonem Muskem, nějaký 2,5hodinový od nějakýho, jak se jmenuje ten Joe, něco. Nějaký typek, co dělá podcasty a dál to na YouTube a má tam zajímavý hosty a milionový zhlídnutí. Protože kolem toho proběhly v médiích prostě takový jako zkazky, že prostě Musk, že kouřil trávu, že mu odešel hlavní účetní a že prostě by měl skončit v Tesle nebo něco takového, jo. Že se vždycky kolem toho Muska rojejí takovýhle prostě negativní zprávy. Pak člověk přijde do nějakého diskuzního fóra, třeba na Nixu, kde prostě zase naopak lidi toho Muska mají rádi, takže to hnedka tam začnou vyvracet a tohle, jo. A zatím to ten Musk jako přežívá. To je to první téma, o čem chci mluvit. Ale mě pobavilo to, jak se všichni chytli toho, že kouří tu trávu, jo. A že se to, takže to nějak jako zarezonovalo a je to prostě z toho takový jako mím. Jo, ale přitom to je 2,5hodinový rozhovor, kde pijou celou dobu nějakou whisky, takže alkohol. A potom asi po 2 hodinách a 10 tam ten moderátor vytáhne prostě toho jointa Blanta a že se to tam jako zapálí a on se ho ptá ten Musk, co je jako, to je jako víc, to je tráva, nebo je to prostě doutník a ono, to je prostě tráva, jako marihuana smíchaná s tabákem. A tak se ptá Muska, jestli to někdy měl, on že asi jo, někdy, tak mu to dal do ruky a on že si potáhne a potáhl si z toho, že to ani nešlukoval, to je vidět z toho hustého kouře, že to je, když kouříš doutník. Takže si jednou takhle potáhl, vrátil mu to zpátky a ještě se předtím zeptal, jestli to je legal a tak. Takže to je prostě úplně člověk, který prostě vůbec není to žádný, jakože by někde hulil a byl to takovýhle jakoby prostě alternativec nebo něco, to prostě Musk vůbec není, že jo. Ale prostě se z toho hnedka stal takový mím, že je ta fotka prostě, jak drží toho špeka, ale co z toho, no. Ale pak, že se hnedka z toho vytvoří zpráva, že jako tohle, pak to spojí ty novináři, prostě to je za dementní článek, že spojí to, že prostě teda kouřil tu trávu, že ho opouští hlavní účetní z různých důvodů, jo, ale on tam má takový jakoby pracovní napětí, že tam odchází spousta lidí a občas vždycky se objeví nějaká taková zpráva, že nějaký zaměstnanec napíše nějaký dopis o tom, jak je, tam jsou šílený podmínky, pak se zjistí, že to byl, že ten člověk tam, že tam byl jenom ve zkušební době a pak byl vyhozený prostě a no, že to je prostě vždycky takový strašně zkratkový týpak v těch novinách a člověk stejně neví, nevíš prostě, jak to pořádně je, můžeš tak jako chytit, že se něco děje trošku a tohle. Tak, to je to druhý téma, co jsem chtěl, co mě taky rezonuje v hlavě, to je to moje poslední video na to Švédsko. Já prostě, to je strašně těžký, jakoby to video, já ho chci nějak podat, ale ty diváci to pochopí si prostě po svém, to je prostě úplně, to mě jako nepřekvapuje a vím, že se s tím málo kdy dá co dělat. Ale stejně u toho videa jsem měl mnohem víc zdůraznit, že to je prostě nadsázka, jako to, co to říkám. Když jsem na začátku řekl, že to je prostě pro všechny sluníčkáře a tak, protože jsem prostě, to bylo schválně zahraný, no konečně jdu trošku, schválně to bylo zahraný prostě na tu, tyvo, co to je za auto, no, to je. Schválně to bylo zahraný na tu stranu, jakoby až moc vyhraněnou prostě, jo, i když samozřejmě, že já jsem rád, jakoby v té středové poloze, jo. A samozřejmě, že v tom Švédsku jsou prostě problémy, jako někde jinde. Mně šlo o to, že prostě
tom, jak se bavím v komentářích prostě s těma největšíma antiislamistama a konspirátorama, tak Švédsko je vykreslovaný i v těch dezinformačních prostě nebo alternativních médiích jako totální největší průser prostě, že to tam je prostě apokalypsa, zkáza, jo. Že se to tam celý hroutí. Co je? Takhle to tam bylo vždycky popisovaný a já jsem neměl jiný jakoby moc zdroj informací, až jsem tomu i dost věřil. Jo, pak sleduju toho Zdechovskýho na Facebooku, který tam taky pak sdílel, jak tam zapalovali někdy ty auta, ty týpci. A taky prostě zase tam strhnou komentáře, že prostě o muslimech a kdo ví, co o uprchlících a tohle, že. A já jsem měl jenom jen tenhle nepřísun informací. A pak jsem si přečet ten článek v tom Respektu a úplně to byla jak živá voda, jakoby pro mě, že. Tak jsem to podal stejně tak, jakoby, jak vyzní ten článek. Jo, ale samozřejmě, že ty moje úvahy tam jsou jakoby, jsou jiný a jsem to v tom videu vždycky jako naznačil, že jako samozřejmě, že ten problém tam je. Jo, ale že tohle, že jsem chtěl umenšit jakoby tu apokalyptickou vizi, že jo. To byl ten můj cíl. Jo, ale asi to tak nevyznělo, protože spoustu lidí, snad kromě tak víc lidí, to asi bralo v pochodě, ale to jsem chtěl pochválit Jana Kernera, který mi tam jenom se rýpnul do té statistiky jedné ohledně té zločinnosti, tak jsem ho pochválil, že konečně nějaký aspoň konstruktivní komentář, kde jsem mu dal za pravdu, ale ty všechny ostatní to tam jako triggerovalo prostě, pak se to navzájem lajkovali i víc Pavelová. Jo, ale prostě to není to tam jakoby tak šílený. Samozřejmě celá Evropa je prostě tím postižená a je to problém a má se to řešit a v tom Švédsku podělali taky spoustu věcí, stejně jako v Německu. Jo. A u nás taky jsme si to podělali. Jo. Až hystericky jsme prostě úplně se toho chytli. Jo, kdybychom měli nějakou střednější cestu, tak aspoň jsme za úplný jako jelimany prostě třeba v té Evropské unii. No. A to je jedno. Asi jsme teda tím pádem, aspoň tady nemáme teda ty problémy s těma getama a uprchlíkama, který se dokážu integrovat a tak, no, tak to aspoň dobrý, no. Jo, ale tak já půjdu pomalu, aby se to tolik neučilo. Jo, ale v tom Švédsku to je prostě podobně jak všude jinde. A teďka dopadly ty volby, teď v neděli, já jsem nekoukal úplně na finální výsledky, ale to byly průběžný, že ty švédští demokraté, že mají 19% asi, nebo cokoliv. Jo, říkalo se, že budou mít 20, no, jak mají 20. Ale že měli minule 16%, takže posílili o 3%, jo, tak to není zas tak jakoby dramatický, jo, jakoby, že by to odominovali, jo. Samozřejmě ta politika tam pak, teď ta levice a pravice tam mají nějak mezi sebou, jakoby, jsou na tom tak nějak na stejno, mají kolem 40%, když se to posčítá, já to neznám, tu situaci, jen jsem tenhle četl, tenhle komentář. Takže nechtějí jít do koalice s těma švédskými demokratama, ti nechtějí pustit je kvádě, samozřejmě, protože si chtějí udržet ty svoje korytá, establishment, to všechno, co probíhalo v těch mých komentářích pod tím mým videem, no. Tam všechno zmiňoval. A oni nechtějí ani mezi sebou, no. Takže to zase jakoby dopadne třeba jako v Německu, kde vznikla prostě horko těžko ta koalice velká, kdy Merkelová už je vlastně za Zenitem a už to tam jaký naumno, teďka jsem řekl prostý slovo. Teďka tam ještě byly ty protesty, že jo, který taky tak zvláštně vyeskalovali, protože těchto různých zločinů bylo v Německu víc, ale jenom v tom Chemnitzu se to chytlo, protože tam to má jakoby větší podhoubí. Jo, ale takže, protože ta vláda má problémy s tím to řešit, ty útočníci v tom Chemnitzu, tak jeden z nich, nebo co jsem chytl, četl, a v Respektu jsem to četl, jak se to. Takže prostě to tam taky kritizovali, že prostě to byl týpek, který měl už spoustu jakoby těchto přestupků na kontě, ale nebyl, ten stát ho nebyl schopný jakkoliv prostě zastavit, ani prostě vyhodit pryč, jo. Takže mu tam prostě zůstalo, až to skončilo nějakou tuhle vraždou, tak to je prostě v očích těch lidí selhání státu. Teď ještě oni se tam hádají mezi sebou v té koalici, takže prostě pak ty lidi nemají mít pocit, že prostě ten svět je prostě v koncích, že jo. No ale stejně to nedopadlo tak hrozně. A uvidíme. A taky to bylo to psané do komentářů, zase to bylo v těch dopisech v tom Respektu, že ta situace v tom Švédsku, že to bylo i v 90. letech právě podobně, že tam taky jakoby začaly problémy s Iráčanama a dalšíma imigrantama. A zase to vzedmulo tuhle vlnu populismu a dezinformací a taky to tehdy jakoby mělo tenhle dopad a ta společnost se z toho nějak jako zpamatovala a pak spadla zase do stejného problému, no tak to je zpamatování takový jako na prd. Ale tak nějak ten život bude dál. Poslední, co mě ještě napadlo, ještě byl takový zajímavý komentář o Pirátech, v Respektu, zase. O tom, jakoby, že ten styl jejich politiky, že je takový jako nějaký, že oni měli kampaň, puste nás na ně, a teď jediný co, tak prostě
zdražují ceny v kantýně poslanecký a chtějí elektronizovat dokumenty a mají prostě takový, jako řešejí legalizaci marihuany, přitom jsou tady mnohem větší problémy nebo otázky, které by se měly řešit, a to oni jakoby neřeší. My se tvářejí takhle jenom, jakoby, že jakoby nějaký kontroloři, že chtěli zůstat v opozici, aby mohli tohle hlídat. Jo, nechtěl jsem asi úplně tolik do vlády, možná po zkušenosti, co měli zelený, který šli do vlády, tam se jako umazali a pak už skončili. Ale jak ten komentář byl napsaný, to je... Jo, zase, jo, já mluvím často o tom respektu a tady mě lidi obvinují, jak jsem, jak zbožňuju respekt a tak, když jsme trpávali teď čerstvý komentář. Ale to já to taky čtu jako kritickým okem, a to jak tehdy prostě protlačovali Drahoše a doteď ho protlačují a mluví o něm a píšou o něm, jo. I na Facebooku a tak. A nebo jak jdou prostě po těch Pirátech. Jo. Teď tam psali přímo v tom komentáři, že Piráti, že podporují církevní restituce. Tohle tam prostě napíšou. Přitom to je Michálek a nějaká určitá skupina lidí. Měli tam, byla na Aktuálně, což je vlastně taky Bakalovo médium, že jo. Tak tam byla anketa mezi těma pirátskýma poslancema z toho klubu, jakoby, jaký na to mají názor, a většina z nich s tím nesouhlasí, jenom respektují to, že ten Michálek má na to nějaký jiný názor. Jo, a nikdo jiný snad tam neřekl, že bude hlasovat pro to zdanění restitucí. A navíc ten Michálek to chce ještě odložit, aby to posoudil ústavní soud. Jo, že to má být jako legální. Což mě přijde docela jakoby fair přístup. A oni tam pak napíšou, že Piráti jsou pro církevní restituce. Jo, že sice jako se nechtějí vládnout s komunistama nebo spolupracovat, ale pak jsou jakoby takový jakoby laxní k těm komunistickým takovým prohřeškům, vys ten Básník a další věci a tohleto, no. Takže zase, jo, jak to ty média prostě takhle nějakým způsobem dokážou překroutit, což je takové k tomu, co jsem říkal na začátku, k tomu Elonu Muskovi. Že jsem měl jednu věc, ale to by bylo úplně na jiný téma. To bylo všechno taky o těch médiích a tak to asi nechám být. Tak to je tohle moje videjko, takový pokec, no. Pokud se vám to líbilo, dejte like. Můžete napsat komentář k tomu. Já mám ještě jedno video, chci natočit, co jsem slíbil. Ale tím, jak ho mám takhle připravený, přichystaný, nebo pracuju na něm v hlavě svý, tak tím hůř se dělá. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tak bych mohl natočit něco o anime, to teďka koukám. Teďka zrovna koukám na Steins Gate. A už mezi tím jsem zkoukl dalších asi 3 anime, no. Tak to možná nějaký jiný natočím. Takže tak. Takže to by bylo všechno. Já to tím provat můžu trošku rychlejc, vy se mějte. Užívejte si ještě zbytky sluníčka a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy. Třeba takhle spontánně. A kdo ví o čem? Čau. Tyhle pondělí a pátky, to je největší masakr v té dopravě. Se tady plahočím do Prahy. No a vzpomněl jsem si, že vlastně tohle moje video je vlastně takový kartol, takže už to je v názvu a pěkně 3 témata, takže nakonec docela fajn video asi. Tak nic, tak.